Já jsem si vybral téma pohledu kriminalistiky na krev a u té kriminalistiky jde hlavně o to, jakým postupem postupují. To znamená, že oni nejdřív projdou tím, jestli se jedná o krev, potom určují, komu ta krev vůbec náleží a potom dochází k, po případě k určení krevní skupiny a toho, z čeho ta krev pochází. Já tady mám vzorky, a dva jsou ze zvířecí krve, dva vzorky jsou z lidské krve a jedno tak je barvivo. My si teďka ukážeme první orientační zkoušku, která používá peroxid vodíku. Já když tady k tomuhle vzorku prostřednímu nakápnu trošku peroxidu, tak se nic neděje. Je to kvůli tomu, že se jedná o barvivo. Když ten peroxid přidám dalším dvěma vzorkům, tak dívejte, jakou prudkou reakci mi to udělá. Tam vlastně dochází k tomu, že ten peroxid se za katalýzy hemu rozkládá právě za pomoci té hemové skupiny. A to jak u lidské krve, tak u té zvířecí. Určitě si vzpomínáte, když máte v lékárně peroxid, a odřete si koleno, a potom si právě tím peroxidem vykapáváte tu ránu, tak právě ke vzniku podobné pěny dochází. To je jedna zkouška. A druhá zkouška tak je za pomoci roztoku luminolu. Já teďka poprosím o tmu. Pokud se jedná o pozitivní vzorek, tak ten vzorek začne modře světélkovat. Po přidání toho luminolu. A to znova, jak lidská, tak i ta zvířecí. Problémem tělen z těch dvou orientačních metod je to, že v obou dvou případech jsme použili peroxid. No a ten peroxid ničí DNA v tom vzorku. A proto s tím vzorkem není možné provádět další, reakce, další, další zkoušky, které u jiných případů jdou. A znova nám to krásně nabublalo, to je právě díky tomu, že v tom roztoku byla přítomnost toho peroxidu. A to byly ty orientační zkoušky, můžete si to představit jako velké místo činu, kde je hodně krve a potom přijdou ti kriminalisté a použijou právě ten roztok toho luminolu, nastříkají to na nějakou část a pokud to svítí, tak se jedná o vzorek krve, ale nedokážeme určit, jestli zvířecí anebo lidské. Ty specifické metody tak používají to, že za pomoci reakce tak se vytvoří v krvi krystaly. Tohle je Bertrandova metoda a tady právě dochází ke vzniku krystalů acetochlor heminu. To jsou ty malinké kosodelníky, kosočtverečky, takové červenohnědé. To bychom teda měli určení toho, že se opravdu jedná o krev. Ale teďka, jak teda určíme tu druhovou příslušnost? Tím se vypořádávali kriminalisti v 20. století, kdy v Německu byl případ, kdy došlo k usmrcení několika dětí. A podezřelý tak byl zároveň řezník, a zároveň byl toř v nějakém truhlářství. A právě on použil tu zástěru, která měla na sobě jak skvrny zvířecí krve, tak té lidské krve a zároveň nějakého mořidla, které používal při tom dřevě. A k tomu je ta moje otázka. Jak teda dokážeme rozeznat, jestli ta krev je zvířecí anebo lidská? toho určení druhové příslušnosti se využívá uh, serologická metoda. A tady se využívá sérum, které uh, se získá z nějakého zvířete, kdy se do zvířete stříkne sérum lidské a to zvíře si potom vyrobí protilátky proti té lidské bílkovině a na bocích tak jsou dvě jamky, kde v jednom je sérum, které je lidské, to je krev, která je odstředěná, to znamená, že je zbavená veškerých krevních částic a zároveň neobsahuje srážecí bílkoviny. A v tom druhém v tom zkoumaném vzorku, tak tam se nachází sérum, které bylo získáno na místě činu. Ty šipky, které tam vidíte, tak vedou k precipitačním liniím a ty se posuzují, jestli jsou podobné anebo rozdílné. A právě podle toho, jaké jsou, tak krásně nám určují příbuznost toho vzorku s tou pozitivní kontrolou. A podle toho dokážeme určit, jestli ta krev byla lidská nebo ne. Samozřejmě tu máme i potom metody, kdy se používá rozbor DNA, ale ta je drahá a trvá dlouho, než se tenhle vzorek zpracuje a právě proto se používá tenhle imunologická metoda.